Dobrý den všem. Na výstavu karanténa jsem namaloval obraz s tématem viru, něco takového, jako kdyby můj obraz napadnul vir. Snažil jsem se to udělat spíš v pozitivním duchu, respektive takový pozitivní vir, který by mohl zabít ten negativní, covidácký. A ten obraz bych chtěl věnovat všem lékařům, vědcům, všem laborantům, všem těm, kteří právě v tuhle chvilku jde ve dne a v noci, se snaží, aby přišli na to a vyrobili lék, který vyléčí tuhletu nemoc, která děsí celý svět a paralyzuje ekonomiku celého světa. Protože v momentě, kdy se to někomu podaří a bude to fungovat, tak se z tohoto neléčitelného viru děsivýho stane běžná nemoc a nám skončí tohleto šílenství. Takže přijďte na naši výstavu online a doufujeme, že třeba se otevřou i dveře a budete se k tomu vidět na vlastní oči. Díky. Čus.